Zdravím tě, Jakube, Pavelka, ahoj, Flow, Xbox One. Dnešní stream budeme odemykat náhodné Steam klíče. Mám jich celkem 20. Navštívil jsem tuto stránku, která se jmenuje Náhodný klíč. Nabízejí tady klíče v akci. Nejlepší nabídka zde je 10 modrých klíčů, náhodných modrých klíčů za 250, 10 zlatých klíčů za 669. Já jsem byl dneska v Karlových Varech tím, že si koupím VRC, ten klíč, prostě třeba v obalu. Víte, kolik tam chtěli za jeden zlatý náhodný klíč? 4 kila. Ano, 4 kila chtěli za jeden náhodný klíč. Tady je rovnou 10 za 669. Já už jsem ty klíče koupil, zaplatil jsem, dostal jsem účtenku, mám ty klíče tady v e-mailu. Koupil jsem teda 10 zlatých a 10 modrých. My tímto jakoby otestujeme, co vám za ty prachy dají. Utratil jsem celkem teda 918 káče a mám 20 klíčů náhodných. Tak jo, tady mám svůj stream, Steam, dáme hry, aktivovat produkt. Tadada. Ano, souhlasím. Tak a sem se zadává kód. Toto mi padlo. Chauffeur Race Driver, já. Tady to jsem vyhrál. Jak? Jsem vyhrál nějakou závodní hru, no. Dostal jsem Postel 2. A se nějaký let's play. Teď. To je z toho hulení, když hulíte, tak takhle dopadnete. Tak už praskni. Ale můj zdravotní stav není úplně ňoňoňo. Dámy a pánové, padl mi Two Worlds, nebo jak se to... Toto jsem vyhrál, já. Nějakou jakousi obdobu World of Warcraft, já. To asi taky nepatří zrovna mezi nový hry, co? Ne, Rohlíky Galaxy, jo. Weltraumfeeling wie ein Freelancer, das verspricht Rebel Galaxy. To si dal nějaký Němce, no. Ukáž. Gegnerische Pötte. Story Mission. Jo, to jsem hrál na PlayStationu, to je jenom takhle jako, že stavíš raketu a lítáš s ní po vesmíru a kropíš ostatní, no. Pumped BMX. Vlastně jako jezdíte s týpkem na kole a snažíte se dělat triky. Jasný, no. Jasný. Jasný. Dark Year, temný rok. No jo, detektivka, je to tak. Přejdu k věci. Graficky pěkný shit. Luxor Evolved. Jo. Odsaď jakoby střílíte kuličky a snažíte se dát dohromady stejné barvy a on se ten hád jakoby nějak krátí, jo. Takže tohle to byl zlatý klíč, jo, chcete říct. Gunheim. Chápejte, nějaká kooperativní hra, jestli to máte, tak můžeme pářit. Alright. Jak? Tak to jsou hry, které bych čekal pod modrýma klíčema, a ne pod zlatýma. Skydrift. Hele, to je jak kdybyste hráli rally, ale za letadla. Tak to si asi zkusím první, to je docela zajímavý. Za letadla jsem ještě nezávodil. Fajn, jdeme zkusit ty modrý klíče. To bude ještě horší jak tuto. Mystic Wonders. Jo, to je hudba, vole. To je hudba, ty vole. Kde, jak se jmenuje ta hra správně? Mid Hits Wonders. Jde k věci. Aha. To je, ty vole, jak se říká těm hrám. Adventura, ty vole. Shape Shifter. Co to? Fucking nice game. Další klíč. Ještě jich mám 8. Volstead. Dostal jsem Volstead. What? What the fuck is that? Monopoly? Flying History. What is hell? Co to je za africkou hru? Pester. No jo. Galaga. Čum to, jaký to má ještě ten retro skin, ne? Renegade. Aha, pardon.
Nebo to jsou závody. Aha, to jsou nějaký závody podělaný. Žádná strategie, závody to jsou. Jo, to je jenom takhle jezdíš jako jeepem po džungli a kropíš všechno, co ti přijde do cesty. Graj metr. 3D adventura, aha. Hrajeme za nějakou borkyni v nějakým starodávném městě, bla bla bla, tralala. Řešíme hádanky jak svině. Fucking nice game. Realms of the Haunting. Ty vole, no co to? Tak, tak to je grafika na tu dobu, rok 97. Máme ještě 2 klíče. Slipstream, ty vole. Bacha, hra za raketky. Grafika, úroveň 1000. Ty krávo, tak to jsou staromodní wipeouty, ne? Poslední klíč. Tak toto je poslední klíč, El Matador. Jakási střílečka nebo co? Hezký, no. No, tak jste to viděli. 20 náhodných klíčů, které jsem tady nakopil za 900. Padla mi z toho